Nazdar, filáci a filačky, vítám vás zpátky u metra. Naposled jsme skončili tady před touhle branou, kdy nás chtějí zase vypustit na povrch, potom co jsme zachránili malýho kluka, který mě celou dobu docela sral, ale nakonec jsem rád, že jsem ho zachránil, protože si říkám, že aspoň ve mně zůstala nějaká ta dobrá duše, alespoň její zbytky. Náboje jsme si nevzali, i když Artём tady má napsáno, že si je vzal, což je z toho důvodu, že já, i když to dohraju na ten dobrý konec, což já nevím, jestli se mi povede, tak jakoby správně lorově, aby navazoval druhý díl metra, tak je ten špatný karmický konec. Říkám předem. Každopádně já fakt netuším, který dostanem, protože říkám, hraju to poprvé, jediný co vím je, že tady jsou ty různý konce a že se to ovlivňuje těma různýma situacema, který buď uděláte jakože dobře, nebo jakože špatně. Že někoho buď zastřelíte, nebo nezastřelíte a takový. Tak, oni mi zavřeli a... Já znovu podnímal se navrch. V chladné i lípké objatí mrtvé Moskvy. U vychodu z metro mě ždala fašistská zasada. No já должен byl vyplnit poslední zadání umírajícího komandíra i poslat signál v polis. Tak, zase na pochmurným povrchu, jak se říká, no. Baterku máme nabitou, masku potřebujeme nebo ne? Já bych řekl, že asi jo. Tak, vyhýlovaný jsme, protože nová kapitola, tak zbraň si vlastně můžeme vzít. Yes. Já jsem prodal tu svoji zbraň a nakoupil jsem si tady takové ty reflexní mířidla a laser, aby jsem si s tím střílel líp, s tou brokovnicí, takže já teď momentálně nemám fakt žádný jiný náboje, než ty, co najdu. A pak tam mám nějakých 40 nebo kolik broků. Zasraný netopíři. Tak, tam vzadu je debíle. Granáty jsem taky docela prodal, tady si vydáhne. A kurva. Wow. Aha, tak ty vole, tak to se mi moc jako nepovedlo. Tady projít stealthem, spíš jakože vůbec. Já jsem jakože vůbec netušil, kde oni budou. Ale očividně jsou tady, a kurva si mě všimli. No, nevadí. Tak to tady zkusíme nějak prorašovat, možná, ne? Nebo oni přijou ke mně, co? Počkej, vytáhneme si tady zápalný granát a wow. Já vůbec nevidím v tý... Jo, tady seš. Tady je zmrdeček, Tak brokovnicí na dálku, no co mi zbývá, viď? Když nic jiného nemám. A tak aspoň si z nich naberu looty. Tak budeme tady strafovat. Jako pravej dodger, hezky jak v Apex Legends. Tady postrafujeme, o kurva. Tak tady je debílek. On to koupí přímo do huby. Tak tady si jmeme tohle nahoře, ten už by konečně mohl lehnout. I když po něm střílím kurva broky na dálku. Hej, ale to už se mi vůbec nelíbí. Můžeš umřít? Já těch nábojů fakt nemám tolik. Ovo. Tak, tenhle ten je mrtvej. Tak, lékaren už nemám. Víš co? Artyome, jsi úplně zhulenej? Hej, tak jsi úplný kretén? Ty vole, ty jsi... Jsi začal sundat masku, když jsme v přestřelce. Dobře. Chytrý. Fakt chytrý. No, já se radši budu plížit tady. Nevím, jestli mám nabito na max, nemám, no, tak nevadí. Počkej. Já nemám to AKčko teďko. Jo, nemám. No počkej, tak to si vezmeme v tom případě. Tak vezmeme si ho, přebij ho. To je zajímavý, že když on ho měl na zemi, ten týpek, tak měl docela jako raketu nábojů a když ho mám já, tak úplný hovno. No, já se tady teda pokusím proplížit, mohlo by to... No, kurva. Proč jsem tak hlasitej? Proč jsem tak fik? Tak tady vlezeme do téhle z té boudy. Yes. Ne, ano tak. Dobrý. Jo, a kurva. Tak to si vytáhneme nože. A pokusíme se tady sejmout. Čo mě nemůžou vědět. No prohledávaj to tady. Víte co, já bych jim tam možná mohl hodit jeden dárek. A počkám, až nebudou koukat tímhle směrem. On jde sem?
Jestli jde sem, tak v tom případě se radši vytáhnu. O kurva. Jde sem. Já nevím, jestli můžu vidět ten laser, já teda myslím, že ne, ale nechci to pokoušet. No. Kde tady máme ty debílky? Ty vole, já jsem dobrý, tak ten se... Co dělá? Co dělají, kurva? Oni o mě ví, nebo ne? Protože, co tam ten vzadu nacvičuje? Vidíte, co dělá? Se tam protahuje, nebo... What the fuck, ok. Takže o mě co věděl. No nevadí, tak já to takhle prosprintu. Já jsem si říkal, jako proč není akční hudba, když o mě teda vědí, jo, ale... Očividně. No víte co, jak to vyřešíme, vyřešíme to trošku líp než předtím, tak vezmeme si tady zápalný granát, který jim mrdneme přímo sem. Tak, doufám, že je trefil. Možná je netrefil úplně, tak tady hodně druhé. O kurva. Ty kokot! Dobrý, uděláme to teďko trochu líp, už vím o co go, už vím jak na to, takže to mělo být lepší, tak tohle to vezmeme. Zvá přebyj to. Tak, vypneme světlo a jdeme na to. Takže, vezmu tohle to. Zase už o mě ví, no to si děláš prdel. Ježiš, vy jste píčusové. Můžete mi říct, kudy já mám jako jít nahoru? Je tady po těch žebříkách, jasně. To kurva! Tak já vám tady hodím zápalný dárek. By mohla možná trochu zjemnit moje problémy. Ne, očividně. Protože ty vole, dostám furt jak svině. Já vůbec nevím, jak to nám řešit. Ale jako vůbec. Když je prostě moc, já na něj absolutně nevidím, mám úplně debilní palebnou pozici. Došlo mi náboje zase. Tyve, já jsem tak moc doufal, že když budu mít tu brokovnici, tak zrovna tady bude nějaká pasáž, ve které ji budu moc taky dobře využít. Rambo style! Rambo style! Kurva, žij! No, tak nic, ok, ale dobrý, víme jak na to, ale nabejtíme je, vezmeme kalacha tady. Toho si necháme do zálohy. Přebijeme brokovnici, tak, brokovnice přebitá, hezky, pěkně, super, tak tohle se tady vyberem, bezva, Artyome, ty si to přebiješ, vypneš baterku, super, bezva, úžasný, takže. Teď uděláš to, že si takhle budeš plížit, vytáhneš si nože, protože nic jiného nepotřebuješ. A teďko, hezky ty debily, zapálíme, tím, že jim tady hodíme zápalný granát. Doufám, že to trefil aspoň někoho z nich, no, očividně ne. A očividně je tady kokot, ty vole, furt stále nějaký, který se rozhodl mě srát. Oni můžou furt střílet sem? Jo, očividně můžou. Ok, dobrý, jak já se radši dílnu. Lékárny mám ještě dvě. No a já si počkám, protože jak se říká, kdo si počká, ten se dočká. No a já si teďko počkám na to, až... Hej, co kurva? Tady je čuráček. Vylez. Já o tobě vím, frajere. No ty ve moc nábojů jsem teda neměl. Tak teď jsem jich vystřelil. Nice, vystřelil jsem. Dobrý, tohle bylo dokonalý, že mi to... Ok, dobře. Mohl jsem se možná dívat, jestli na mě jdou nebo ne. Ale já si myslím, že teďko už mám ten plán vymyšlený absolutně bombasticky a dokonale. A že můj plán spočívá momentálně v tom, že přebiju tohle AKčko bezva. Vytáhnu tuhle zbraň. Tady takhle budu sprintovat, aby si mě všimli ty kreténi, jo, přímo jsem tady, jasný, pojďte po mně, super, bezva, úžasný. Super, ty o mě teďko vědí. Teď jde o to, jestli tady bude tenhle debil nahoře nebo ne. Jestli totiž tam bude nebo ne, tak na tom záleží to, jestli já se ho budu muset snažit zabít. No pojďte po mně, no pojďte hoši, jen pojďte. Jen pojďte, no, všech v pohodě, nestýďte se. Já tady mám náboje pro všechny, no, teda jako mám jich docela pomálu, ale myslím, že na vás by to stačí. O kurva, no, on, jasně, že tam je ten kokot. No, tak jsem bez nábojů. Tak a teď už jenom akce brokovnice, která by mi měla... díky který bych měl dosáhnout vítězství v této trpké situaci. Tak tam je kretén, který se mě furt bude snažit sejmout tím kalachem, no, s čím to tam střílí ze zhora. Ale já se tady hezky proplížím tady s nožem. Dobrý, přebij to, dřív než sem přijde ten další frér zleva. No jasně, že sem přijde za chvíli. Tak dobrý, ten sem přišel, já se hýlnu. Dobrý, a teď přesprintu za tenhle ten cover. Dobrý,
Tak, tohle to zase přebij, dobij to. Ty se vyhýluj, Artiome. Tak. Počkej, tady máme frajera. Tak, tady máme dva frajery mrtvý, super. Tak, doufám, že do tohohle jsem už našel, nenašel jsem do toho náboje. Wow. Okej, tak dobrý, aspoň víme, že je blízko. No ten je kurva blízko. Wow. Radši se healneme. Tak. Teďko tady máme frajera, který je přímo tady. Dobrý, toho jsme zabili. No a teďko už bychom snad měli mít docela klid. Lékárnu ale už nemám, což je v prdeli. Ale já bych snad měl to tady teďko proběhnout a dostat náboje! Proč si sundávaj zase tu dýchací masku, jsi fakt vylízaný čurák. Jo, já vím, proč si ji asi sundá, protože jsem mu rozsekala. Oni mi teďko rozstřílili ty volové. Já tady chcípnu na to, že nám tu masku. Já chcípnu a... Okej. Hej, tak to je v hajzlu, ale... No to je tak moc prdele. Oni kdyby byli aspoň v jednom místě, tak by to šlo líp, ale... Ty píčo, no. Já to budu muset nějak vymyslet. Tak počkat, já to nějak přijdu, takže... Uděláme to tak. Za prvý přebijem tuhle sračku. Víte vy co? Já vezmu tady. Tenhle ten zápalný granát. Tady není cesta nahoru, že ne? Ne. Cesta nahoru je jinde. A tady nahoře je ale debil. Jako já kdybych mohl, tak bych to celý prosprintoval, jenže to bohužel já nemůžu. Tak tady jsou kokoti nahoře. Tady je další kokot nahoře. Já nevím, jestli nejde hodím nůž, mohl bych se o to pokusit. Dohodit ho, ale tam jde. Okej, dobrý. Tak to vymyslíme, Našteme to znova. Nemáme moc surovin, takže budeme muset hrát s tím, co máme. Což znamená... Jo, počkej, já možná vím, proč v tom nemám náboje, ne? Ne, i když on by to stejně přebyl sám, no, tak to je jedno. Ne, mě napadlo, jestli jakoby nezahodím ten zásobník, který v sobě ještě pár těch nábojů má, že? Tak, tady mám nůž. Když oni už zase o mě ví. No dobrý, tak se jim toho vola. Hej, odkud? Vole, tady je vidět tak velký hovno, že to možný není. Nejhorší je, že oni jsou i tady vlevo, jo, kdyby nebyli tady vlevo, tak by to ještě nějak šlo zvládnout, ale prostě ty kreténi jsou fakt kurva všude. Tak, ten na mě už zapomněl, což nechápu, jak se mu podařilo, protože vole, já jsem myslel, že moje sprcha z olova mu jako pomůže na mě nezapomenout. Tak, ty dostaneš, nice, jsi mrtvej, tak ty jsi taky mrtvej, tak. Budem tady trošku snipit s brokovnicí, já se radši podívám sem doleva, jestli se... No jasně, že se tady děje něco nekalýho, já jsem to věděl. Já jsem to kurva tušil. O, hýlně se, Artiome. Dobrý, tady máš dobrý cover docela. A vlez dovnitř. Tak. A teď se pokusíme tady vydržet v tomhletom. V týhletý budce. V týhletý budce se pokusíme to tady všechno vyřešit. O, taktikou toho, že neustále budeme na sebe lákat. Radši si to teďko sundám na tvoje přestřelku. Nandám si to zase... Co tady děláš ty jdete? Dobrý, teď si to zase nandej, Artiome. Tak. Tak, my se vyhýlujeme. Máme máme poslední lékárnu. A za chvíli ta maska bude úplně v hovnech. Nábojů ještě máme docela dost. Tak, já mám pocit, že jsem sehnal něco do kala. On už je tady, kurva. Nebudem na ně plejtvat kalacha. Sundám si masku, aby mi ji neroztřílel. Tak, dobrý. Tyhle ty zmrdy máme, oba, bezva. Ok, Artiome, nandej si masku, jinak zdechneš. Tak, dobrý. Wow. Tak, tady je debílek. Ok. To se mi moc nelíbí. To by se měl vyrašovat. Hezky bez. Kde? Tady je. Tak, zdechni. Dobrý, to se mi povedlo. Tak, tady máme broky. Přebijeme si, přebyt to máme. OK, bezva. Tak. Tady tohle z toho vylútíme. Kde jsou ještě debílci? Já už vůbec netuším. Kde oni jsou? Tady je to světlo, ale já nevím. Já nevím, jestli už jsem všechny zabil a teďko to světlo už je jako jedno, že tu je a jako sice bude na mě takhle svítit jak na debila, ale
už to nic neudělá, anebo jestli tady ještě nějaký píčus je. Tak tohle z toho si vylutíme, on se asi tady utopil v ledové vodě. To bychom mi neradi, tak AKčko, dobrý. Tak do AKčka by už jsme snad měli mít nějakou kupu na... Jo, to je led. Tak tady je zamrzlej týpek. Tady je mrtvej týpek. Ale vypadá to, že jsme všechny zabili, což znamená, že to tady můžeme v klidu vylutit. Tady jsou ruce. Ruce od mrtvoly. O kurva! Tak tady je týpek s brokovnicí. Ale kde do prdele? No jako někde tam nahoře, ale... Počkat, nezabil jsem náhodou ještě někoho tady. Nezabil jsem náhodou ještě... Ne, nezabil. OK, fajn. Dobrý, jak teď vyřešíme už jenom toho Magora s brokovnicí a měli bychom to mít za sebou. Což znamená, že teď mi jenom nesmí rozstřílet tu masku, protože jestli mi ji rozstřílí, tak jsem v píči. Tak, radši si... Dobrý, tak jdeme. Jo, už ho vidím. Už ho vidím z mrda postranýho. Mám ještě 11 minut, to je dobrý. A proč dýchártíme kokot? Já nejdřív musím vyřešit. Nejdřív musím vyřešit tohle vola. Pokud ho nevyřeším, tak si tady nemůžu v klidu lootit. Kolik vás tady je zmrdí, ha? Dva, dobrý, jak to mám vyřešeno. Dobrý, tak, pohoda. Pohoda Jess, tyhle už by měly být po smrti, takže bychom se už neměli mít čeho bát. Teďko to tady celý přeskáčeme a vylutíme si to přímo tady. Tak, toho máme ještě vše... to jsem nechtěl. Všeho máme ještě kurva dost. Tady je deníček. Tady je nová maska, bezva, deníček si vezmeme. A tohle je ta gausovka, že? A má nějaký scope zaměřovací na noční vidění. A já nevím, jak se to z toho dá sundat, ono se to myslím, že z toho nedá sundat jen tak. To myslím, že jde až potom v metru Exodus a tady to ještě nejde, nebo možná to jde pak už to v druhém díle, každopádně tady to určitě nejde, jinak by jsem to... Jak by jsem to udělal? Tak ten měl jeden nůž, to nevím, jestli se úplně vyplatilo dělat tady takový trick jump. Hej, to je vtipný, jo, oni tady... No, je to tady namrzlý, tak hlavně bacha, ať se nezabijete, hoši, jo? Dávajte si kurva pozor. A Artyom, tyhle, ten na to mrdá, ten si to tady prostě přeskočí. A skočí na zamraženou trubku a je mu to úplně jedno. Tak, tady něco svítí a to je asi od toho ohně. No, my si přečteme deníček. Takže, předsunutá pozice, poznámka první. Vzpomínám si, jak jsem byl šťastný, když jsem v prázdném městě uviděl Bourbona, lidskou bytost v zemi mrtvých. Kam se ten pocit poděl? Tady na povrchu mezi mrtvými kameny a skamenělými kostmi číhá nebezpečí na každém kroku. Zmutovaná zvířata, ozáření lidé, otrávený vzduch. A přesto největší nebezpečí hrozí ze strany ostatních lidí. Jak mezi rukou nepřátelského nového světa vyrve kus obyvatelné půdy, postavíme na ní pevnost, nikoli míru milovnou kolonii. Jo. Na tom něco bude, kámo. Ale tak jako bych, chceš si to asi bránit, víš co? Chceš si bránit svůj majetek, no ne? Tak tady je vichr jak v piči. Tady budou asi zbytky těch kreténů nacistických. Takže bychom to měli vyřešit. Ještě tady vybereme tyhle dva retardy, který jsme tady sejmuli. Oh, kurva. Toho by se měl sejmout. Zdechni. To se mi vůbec nelíbí, ok. Měl by se kurva rychle zaběhnout dovnitř. Sice jsou tam nácci, ale nejsou tam lítající démoni, který by mě mohli grabnout a pak smashnout. Takže. Dobrý, quick save, bezva. Tak tady si rozsvítíme. A tohle otevřeme. Hej, tam brodě... OK, tenhle ten umřel. Myslím, že... Jo! Tvoje vlastní past na zloděje byla použitá proti tobě, protože já jsem ho hezky pěkně okurl. Já jsem ho hezky pěkně slyšel díky tomu, že on tady zacinkal na plechovky. Tam střílí ty volové. Můžete mi říct, po čem střílí, pro boha? Já tam teda nejsem, pokud vím, já jsem tady. A tak tady máme hezky vojáka Reichu. Tak tady mu to střejme mezi kůlky. OK, tak tohle vykropí prvního.
On vykoukne znova, že jo? No jen pojď zmrdečku, vykoukni znova, já vím, že to chceš udělat. Proč jsem měl poslední náboj tý zbraní? Tak, vyděluj se. No ne, nic nebude, vy zmrdečci, tak. A myslím, že pár nábojů tady pro tebe ještě mám. Dobrý, vyřešeno. Ne, není to ještě vyřešeno. Tady se jmenuje tohle zmrda. A teď by mělo být vyřešeno. Tak, dobrý. Proč tady můžu? Dát E. Já jsem ukradl filtr nebo co? Asi jo. Tak přebijem bro. What the fuck, kolik jich tu kurva je? Tak tohle jsme sejmuli tak moc, až mu z toho helma spadla. Tak si měníte filtry nebo co? Tak vezmeme si náboje, tady je zase ten vylepšený bastard, toho nechceme ale. Tak a my jdeme sem dále. Tady jsou vlevo, už je tam slyším zmrdečky. Takže v tom případě já půjdu takhle. Radši s kalachem v ruce, protože ten je na ten větší dosah. Oni asi budou tam nahoře, co? Jo. Říká, že si nemůžu z toho vzít ten scope, nebo můžu? Možná když mu to joinknu, tak si to můžu i vyndat náboje, že jo? A teďko mám, ohoho, scope na noční vidění. Oni podle mě chodí nade mnou. Aspoň teda doufám, že je to nade mnou. Tohle tady mají docela dobrou bejsku. Tak všechno tady pozasínáme, radši si přebijeme dynamko, že člověk nikdy neví, kdy by mu mohlo dojít. Víte co, my to vypneme. My to vypneme a půjdeme tu hezky pod mě. Protože tam ty retardi nám to zjednodušují velice a velice o hodně a hodně moc nám to zjednodušují tím, že mají zaplý z baterky. Když mají oni zaplý baterky, tak proč bych kurva svítil já, že? Tak tady možná... Ne, tady tudy se nemají dál. Já si myslím, že já teďko musím jít nahoru a dorazit tady ty zmrdečky. Což znamená, že to taky kurva udělám. A půjdu nejspíš tudy po těch schodech. To asi bude nejmoudřejší. No počkej, kudy? Tudy projít nejde. Tak ono to asi fakt se musí tady projít. Touhle s tou stranou. Tady jsou. Tady jsou debílci. A kde je máme? Oni nabíhají dovnitř do toho domu, jo? Není to klíček? Není to ten klíček? No ale zabít bych se kvůli němu úplně nechtěl. Takže víte co? Já půjdu tady... Tam asi nevylezu. Já půjdu asi teďko tady takhle dolů. Můžu skočit dolů, nebo? Ne, nemůžu. Tak OK, tak v tom případě tohle to není východ. Musím jít po schodech dolů. Což ale úplně nemůžu. Kde je ta svinia? No tu sviniu brzo najdete, hoši, nebojte se. Ta svinia se vám brzy ukáže. Jo tudy, aha. Dobrý, Artěme, asi si otřeště. Kurva, já už mám jenom 6 minut toho tyhle vzduchu. Tak v tom případě bych se měl už vydat do piče. Já myslím, že mám jít... Tudy? Ne, tudy rozhodně jít nemám. Nemá náhodou dýchací masku. Myslím, že jsme mu... No nevím, jestli jsme ukradli dýchací masku. Každo prdelo pádně. Tady je nějaký kmen. A tím pádem já můžu jít sem, že jo? Ne? Nemůžu. Tohle mrtvolu obrat taky nemůžu. Tohle to přelíst taky nemůžu. No ty vole, co já mám dělat, kurva? Kudy já mám jít? Ve to v tom metru mě teda hrozně dostává, že já nikdy nevím, kam kurva mám jít. A jakože fakt nikdy. No ale očividně mám jít někam sem, protože tady už nejde jít zpátky, nebo jde? Jde jít zpátky.
A proč teda jsem měl možnost... Jo, jasně, to bylo, kdyby jsem se tam chtěl proplížit. No dobrý, ale kudy já teda mám kurva jít, vole? Tady jenom slyším, kde je ta svinia. A to je všechno, vole. Sem? Tady byly pode mnou ty debílci, že jo? No. Tady pode mnou byly ty debílci. A já bych tady měl moc projít tímhle. O kurva. Hej, ale kudy mám jít nahoru? Ty vole, já strávím celou epizodu jenom tím, že se budu snažit najít, přijít na to, jak se má... Tady? Asi jo? No ne. Ty vole. Kámo, jak tam mám vylíst? No to si děláte prdel, ne? Jak? Já mám pro boha... Aha, ok. Parkour. Tak tady něco zmasakruje očividně. Což mě teda vůbec nemusí srát, protože já tady přeskočím drát, to byl nezamýšlený rým, ale... A kurva! No, myslím si, že tato smrt značí to, že máme konec epizody. A, ne, a měl by jsem přestat se tady motat jak ten kokot. A ukončit to. Já doufám, že jste se dobře bavili, sice jsme toho moc neprošli, ale na, ale jakože na počet zabitých nácků na minutu, to myslím, že máme docela slušný. To příště bychom určitě měli udělat větší progres než v této epizodě, kdy jsem fakt jenom tady se sral celou dobu s tím, aby jsem nejdřív prošel tam tou menší předsunutou základnou těch nácků nějakým tím checkpointem, nebo co tam měli strážní věž. No a teďko tenhle dům, kdy já jsem vůbec nevěděl, že to takhle můžu přelíst. Takže mějte se krásně a do té doby, než se znova uvidíme, tak nazdar.